Mario, otočil jste zápas z 0-2 na 3-2, tak jak se cítíte? Tak samozřejmě super pocit otočit takýto ťažký zápas, ale séria i pokračuje, takže je to 1-1. Obrali jsme jim zápas, čo je super a ideme domov, oddychneme si, pripravíme sa a ideme ďalej. Co podle vás dneska nejvíc rozhodlo? Tak rozhodlo, tak my jsme hlavně neprestali hrát a jsme si povedali po prvé tretine, aby jsme dali do toho všetko, aby jsme se ukludnili a som rád, že jsme se vrátili do zápasu a potom to tam kousačka, chlapci to zahrali super a dal to tam a uranili jsme to. Tak. Vy už jste zmínil tu první třetinu, tak co se tam vlastně stalo? Tak prostě to je playoff, zkoušají se nějaké věci a je důležité ustat ten tlak, tak oni mali samozřejmě trošku na vrch, ale som rád, že sme sa z toho pozviechali a že to dopadlo dobre pre nás. V té první třetině byl ještě vyloučený Honza Stránský do konce utkání, tak jak moc pak bylo klíčové to, že jste vlastně tu přesilovku ubránili? Tak určitě to dodá psychické síly tomu týmu, že sme to ubránili a čo viac, super zvládnuté oslabenie a dúfam, že nám to vydrží do ďalších zápasov takto. V té druhé třetině jste během necelých dvou minut vyrovnali, tak co se tam stalo? Vy jste ten gol dal, tak jak se to tam semlelo? Tak tam byl nahoděný puk Senza a Forštík vyhrál souboj prvý, potom Kelo to zobral. Já jsem se zvězl fakt mezi kruhy a krásně ma tam našel a snažil jsem se mu to střelat tam pod vyrážačku a padlo to tam, tak super, jsem rád za to. Pavel Kousal pak v té závěrečné třetině navýšil na 3-2. Tak jak pak to bylo těžké, jak plynuly ty minuty poslední? Tak samozřejmě ten čas potom jde pomalší, takže samozřejmě jsme odpočítávali a každý jeden tam nechal všetko a tak se má bojovat playoff. Teď vás čekají dva dny volna, tak už jste si stihli říct, co vás teď čeká, jaký bude program? Tak zregenerovat hlavně poriadně, oddychnout si, čistit si hlavu zajtra a potom si něco ukážeme, pozrieme na videu a ideme na to znova. Na závěr, co očekáváte celkově od téhle série, jak se to bude dál vyvíjet? Tak bude to takéto, jako jste viděli dneska. Vyrovnané, veľa súbojov, klasické playoff prostě a vyhrá poctivejší a lepší, s větším srdcem. Tak jo, díky moc a hodně štěstí nadále. Ďakujem pekne.